plesem. A takhle tady čistě se zvrkl. Zaj, Zorce! Ano, vidím, ale teď až zítra. Zamáfej! Tak já zastavu čistu. Zastavte, zastavte. Hezky. Jedem. Já, yeah, Zorka je teďka velká. Je čistý. Jak se vám líbí koupání s ledovcem? A už jsme tady všichni. Ty Zorka. Ha ha ha.
Čistě. Zolko, je to pro maminku, ukaží do bouky. Blbiny, blbiny. A začínaj, velký oblouky. Oblouky! Toč to, co volky dělej, nepluž jenom, tak si to neužiješ. A je tam za čestou. Ne, nesunavejte, že budu zkusit. Dorunka, tamhle jsou ty kopce. A čestě, čestě. Vidím. Tam je ten dalec. Čistě, ahoj. Ahoj. Thank you.
Hodně točit, točit. Tak. Točíme. Ta Zorka je blázen normálně.